Set amerického DJe Tonyho Trima zahájil večer současné alternativní elektronické hudby ve foaje kina ve Veselí nad Moravou. Následovalo duo složené z německého multiinstrumentalisty Sickermana a zpěvačky Kiki Bohemia. Při svém vystoupení využili řadu pro tuto hudbu hodně netypických akustických nástrojů. A když Sickerman znásobil díky moderní technice svůj hlas, měli návštěvníci kina určitě plné uši zážitků. Sickerman se pak představil i s americkým rapperem, který si říká Serengeti. Jeho poetický hudební projev je ovšem od pojmu rap vzdálený. Oba hudebníci spolupracovali už na Serengetiho předposledním albu Sal. Básník a rapper, vypravěč z Chicaga Serengeti má ale nové CD i nové alter ego. Vystupuje jako pořádný chlapík, řidič kamionu Kenny Dennis. Jeho typickou image je hustý knír, který si mohli nalepit na obličej i návštěvníci koncertu a obsluha baru. To je ten Kenny Dennis, který nosí ten příznačný knír. Je to hlavně pracant, dělá rukama. Já jsem byl řidičem kamionu a tam si mě to našlo. Veselí nad Moravou bylo nejmenší zastávkou československého turné těchto čtyř hudebníků. Ti už se přesunuli zpátky do Německa a uvažují o další hudební spolupráci. I love it. Czech Republic. I toasted sweet burger buns, the time we fell in love and started, and fed each other shish kebabs. I love you like you need me, God. Alaska cotton silly quips. I wish you leave that dude you with. We'll get a place like it.